Teresa Horáková a Alfred Stranger. Konceptuální performance Holub byla vytvořena pro pražské kvadrienále 2015 a je výsledkem spolupráce České společnosti ornitologické a kreativní skupiny VRK. Dvouletý výzkum, který této události předcházel, měl za úkol rozklíčovat pozici holubů skalních v kontextu lidské společnosti a jejich vlivu na existenci a fungování velkoměsta. Performance využívající různorodých uměleckých prostředků se pohybuje na pomezí výtvarné a zvukové instalace, současného tance, fyzické poezie a odborné přednášky. Obsah se opírá o odborné studie z oblasti sociologie, etologie, ornitologie. Scenografie vychází z komiksové zkratky tak typické pro dnešní společnost, ale i z architektonického dělení prostoru dle Fibonacciho posloupnosti. Thank you.